Ruku na srdce. Každý z nás měl jednou problém upoutat pozorností správný ženský. Pokud se vám ale doposud nepodařilo nalákat to správné pohlaví, je to možná kvůli následujícím důvodu. Volíte nesprávný typ žen. Volíte muže. Volíte komunisty. Jste absolutní idiot. Následující typy vám 100% pomůžou k nalákání těch nejkrásnějších dívek. Nabídněte jí laskavost. Upozorněte na sebe neotřelým způsobem. Dejte jí najevo, že jste si vědomi její ceny. Oceňte její pozitivní stránky. Oceňte i její negativní stránky. Miluji ženy s knírem a pneumatikou na břiše. Vyholené nohy jsou odporné. Pevný pupek mi nic neříká. Ukažte, že vám skutečně nejde jenom o to jedno. Usmívejte se, jako když se těšíte na jablečný koláč. Dokažte, že jste schopni ochránit, ale i rozesmát. Sranda. No a pokud vás odmítne, předstírejte telefonát s nějakou celebritou, aby nehorázně litovala. Michael Jackson? Michael Jackson mi volá! Nemůžu vůbec věřit, že voláš mě a mluvíš dokonce česky!